Dnešče jsem Dre. A čeho se dne nejde? Vítáme u dnešního videa. A dneska to mám video, který jste na našem kanále ještě nikdy neviděli. Jelikož tu máme reakci na trailer. Na jakou hru? Máme tady reakci na trailer The Mimic Chapter 3, protože jak už jste možná zaregistrovali, tak jsme vydali dva díly Chapter 1 a Chapter 2, má to právě v kartičce. Prostě někde. Někde tam nahoře? Já si myslím, že to bude tady, ale nechci lhát. A jdeme! Ty jsi tak pak vypadal, začal být takhle. No, cvičí nekamerajky, ale my jdeme dělat trailer. Ano. No, prvně se teda podíváme na celé video a potom to budeme kouskovat, rozdělávat, hodnotit a všechno možné. Takže, jdeme na to! Tak troska před očima. The Mimic? Dobře. Zátrasy. Co jsi viděl? Tady řečizí. Tady korunce. Moje oblíbené ručičky, které jsem se mám poslala v jednom díle. Naše bílá ručka. Klepače řízku, tak si. A zase bílá ručka, černé dveře, postel. Vifu! Já vifu! OK, jdeme se to rozebrat úplně od začátku. Ano, je tam vifu, takže tohle video může skočit, můžete dát like, odběr. Já se s vámi loučím, je tam vifu, takže jsem spokojený a čus! Jednoduchý to nebude. Jdeme na to! Jde. Takže pouštíme. OK, máme tady nějaký house. Vypadá nějaká... Typu, že to je psychiatrická léčebna, nebo nějaký hotel, nebo nějaký hospital, a nebo prostě nějaký veliký rodinný domeček. Co na to podíváš? I když tam vidíš, tak to jsou zdi. Není to hrad třeba? Čínský hrad. No. Nevím, si nemyslím. Když podle toho pokojíčku. Vidíme. No. Ten mimik, čekáně, ne, reakce na první mimiku. Stapit, nějaké jeskyně tady. Připravuji, že budeš hodně stopovat. Jo, takže tady máme tu jeskyni. Dořebu. Počasí. Takže tady máme tu jeskyni. A to nějakou jeskyni, modré vodopády a prostě vzadu jsou dveře. S nějakým papírkem. Jo, to je jak mapa. Tam bude nějaký labirint zase. Tam. Amen. Žádné video nebude. Nějak kačen. Kukat. Let's go. OK, opět čínské zdi prostě. To balka. Nothing special. OK, nějaký sklad. Pár vteřin. Tak. Měl nějaký basic sklad. No, nějaké poličky tam. Nějak strašně málo světla. Pár tekly, klasika. Vlastně nic extra. Dveře se zatrasama. Že asi se tam budeme dostávat nějak. Co je? Třeba já. Jsem to chtěla zkusit pauznu, abyste zkoušeli to stíhnout. Ach jo. OK, tady máme nějak... Proč to letí? To je právě medvěd, kámo. Medvěd z obalky. Ty havra. I'm scared, bro. Yeah, I see. Tam hodně málo světla, ale... Když se ještě týden mohli dostat. To mě bude. No a takhle vypadá ta fotka po přidání trošičky světla, takže je tam vidět takovej velký lidský medvídek. Nevím moc jako
co v tom vidím, ale vypadá to hodně zajímavě. Krasavec. Ale podle chapteru dvojky, no, tak to bude zase nějaká růvka, která bude úplně snadno přehlednutelná. Tady se nebudeš pamatovat, že to právě bylo nakonec. Polovina věcí z toho. Jo, no. Okay, no. Máme tady nějaké prostě zase basic jezdírka se stromečkama, prostě akácia. Vodičky, forever. V půlce traileru. To je nějaké krystaly na těch řetězy? Ne. Diamanty a tady řetězy prostě, no. Prostě řetěz. Diamanty a lidstvo, ven kde by byl to lepší svět, než ten, ve kterým žiju. Nebýtej někdo. Můj hodně reakce, okej. Okay. Ovejme ručičky. Karačo, kokos. Naše white girl? Než by na Wii Foodu vypadá mu nějaká prostě lirborka. Ano. Okej, to je právě. Čekej. Nejde moc. Ty vo... Já jsem s tím pauznu, či to nestihneš. To vrátím trošku. Okej, to je právě nějaký zpětování stoloček. Své to bych to nenazval. Akácie, ale jsme chyběli. Tam! Prosím vás, to je romantic place for Bifu and Havranguj. Tak můžeme až pod stromkem, romantika, stoleček, židličky, večeře. Na, jako v 101 Dalmatinu. Jo, dobře. Tady je to borka, ještě dveře a pokojíček. Je 4 hodiny odpoledne nebo ráno, who knows. Je to tolik? 4 p.m. or 4 a.m. Přesně, byl tam hostel, tady Jolík. Lampa. Lampa, to je to slovo, co tady to je stěna? Myslím, možná. Vypadá jak stěna. Unos. A, Bifu. Bifu nesmí chybět. Srdíčko. Ano. Ano, takže... Okej, okay, to hodně zajímavé, jo. Hodně zajímavé. Takže vám děkuji, že se dívali v Fukcátu, kterou byl ten ver. Like, odběr, zvoneček. A taky nám se nějaký komentář. Po případě nám napište. Chyle toto video a můžete jít na náš Discord nebo Instagram. Napište nám do komentáře, jestli chcete, abychom natočili chat trojku, i když napište, že ne, tak nic natočíme. Takže to máte úplně jedno. My se s vámi loučíme u příštího videa. Zatím. Čau!